Dobré ráno, táto. Dobré ráno, Nelly. Čau. Maminka, dneska zahvíme ten vlog. Pokud se vám ten vlog bude líbit, tak dávejte lajky a 106. A my za to budeme moc rádi. Pravda pravdoucí, zahajuju vlog. Teďka objednávám trilony, protože na košíku jsou velmi levné, když se vezmete vícero věcí. Ale tohle je vyprodaný, takže tohle, co zrovna potřebujeme, nemáme. Malýmu taky chybí nějaký jídla, takže asi dneska skočím ještě nakoupit. Jdu dneska na řasy. Mám knedlí v krku, ale dá se to vydržet. A dneska musím natočit 3 videa, možná 4, a abych se jako zůstala v tom tempu. Malinka nešla do školy právě kvůli tadyhle tomu. Furt se tomu nemůže zbavit, takže chudák. A my si s tátou venku zahrajeme schovku. Táta to řekl. Ty si nezahraješ nic, protože jsi nemocná, nejsi ve škole. Táta, to jsou ty tátové, oni vůbec neví. Já teďka musím si to nějak dát dohromady. Ježiš, škoda, že tam nesvítí sluníčko, ale už bych tam ráda chtěla sedět a popíjet kávičku ráno. A můžeme teď začít hrát tu schovku. A já budu mít tvůj telefon, že budu natáčet, jak se schovávám, a táta jak pika. A hledá. Když jsou nemocní děti, nemůžete po nich chtít, aby leželi, protože oni stejně ležet nebudou. Tak si to zahrajte, no, ale hlavně nebudeš lítat. Budeš opatrná, ano, nebudeš lítat. Jo, a musíš mi dát tvůj telefon, abych sem taky mohla natáčet. Dobře. Tak co, nechci schovat? Tak se budeš schovat a já jdu počítat. Jo, počítej tak asi do 30. 6, 7, 8, 9, 30! Ty budeš určitě tady v kuchyni. Před síni, ve skříni. Ne, tady někde ve skříni. Ne. Tak tady. Taky ne. No, že by byla pod stolem. Tady, nebo pod postelí. Já už vím. Tady. Kde se můžeš schovávat? Aha, mám tě. Našel jsem tě. Dnešní hra. Opět, dneska má nás dnešní zajíček. Vejte, děťátka. Už ho to moc nebaví, koukám. Baví. Jdeme dělat míchaná vajíčka na másličku s cibulkou a s láskou od Andrejky. Julie. Andrejky Nuguen. Takže tak, no, jdu si dát pořádně vydatnou snídaní. Mám totiž hroznou chuť na cereály a Nesquik, ale ty obsahují strašně moc cukru, tak jsem si řekla, že ten hlad zaženu vajíčkama. A já jsem včera mamce vyrobila takovouhle krásnou květinku. A vyplácela mi na to celé sekundové lepidlo. I když toho tam bylo málo. Ne, bylo celý. Já jsem se nešetří, samozřejmě. Chápem se. Tak tam dej. Dík, brácho. Já jsem holka, ne? Segra. Nejsem tvá segra, jsem tvá dcera. Dík, dcero. Máš mě ráda vůbec ještě. Miluju tě. A to taky. Nechci neříkat, ale ty vajíčka se mi povedly. Už nejsou. Já jsem si teď vzpomněla na jednu věc. A to je ta. Když jsme byli ve Francii, když se nás zeptali lidi prostě třeba pekařství nebo v nějakém obchodě nebo tak, odkud jsme. Když jsme řekli Czech Republic. Myslím si, že to je dost jasný. Nebo Czech Republic prostě. Tak nikdo nevěděl, kde to je. Když jsme ukázali mapu Evropy a ukázali jsme, kde je ta Česká republika a kde je Francie, tak se mě ještě jedna typka zeptala, to je Venezuela. No, nedá se nic dělat, no. Neví, kde jsme, no, tak bohužel. A to nebyl jenom jeden člověk, to bylo asi 4 lidi, viď? To jo. Já jdu to, na ty řasy. Jsme s Nalinkou vlastně i s Tomíkem koukali na krásko zvíře ve zkreslené formě, protože jsme ještě neviděli ve tuhle verzi. Tomíček teďka dostal akorát mlíčko. A já, táta ještě dobydnává štěrk a tak na stavbu a já už budu muset jít na ty řasičky, takže jsem na to zvědavá, jak to bude vypadat. Takhle to vypadá před. A uvidíte, jak to bude vypadat po. Tak jo, tak papa, zlatíčko, papa. Vídej tohle dítě. A my jdeme. Tohle tady parkoviště, to je jenom moje masakr. Teďka jsem asi objížděla 6x jedno a to samé místo, jenom kvůli tomu. Abych mohla zaparkovat a hledala místo, jestli nikdo neodjede. A fakt někdo odjel, jenomže odjel, když já jsem byla v jedno směr, když jsem tam vzala celý oběd a modlala jsem se, aby to místo tady zůstalo. A zůstalo. Takže jsem konečně zaparkovala co nejblíž k salonu, co to šlo. A teďka vlastně jdu na ty řasičky, ještě mám teda 7 minut čas, než tam se mám ulehnout. Tak jsem chtěla jenom něco říct, nad čím jsem začala přemýšlet včera nad spaním.
usínáním, před spaním, protože nevím, jestli to máte stejně, ale jak když usínám, tak vždycky jakoby mám taky zvláštní myšlenky v hlavě a říkám si, co by bylo kdyby a tak a jak bych to mohla udělat jinak. Nejvíce naseru vždycky, když třeba stala nějaká věc a já si říkám, měla jsem říct tohle a udělat tohle a teďka se naštu před spaním. Ale co jsem chtěla říct je, že začala jsem přemýšlet nad tím. Tady lidi chodí kolem a koukají na mě teďka, takže to je trošku jakoby, nekomfortní, ale na čem jsem přemýšlela je, že když máte různý seriály, takový ty jako dlouhodobý seriály, jako je třeba Ulice nebo Ordinace v růžový zahradě, to mě hrozně začíná jako srát a vyloženě jako srát, že tam normalizujou prostě podvody, že prostě vemte si, že nějaký ten pár, který tam je od začátku, třeba taková Ulice jede snad od roku 2005 nebo od kolika, jako, nebo od roku 2008 prostě Ordinace v růžový zahradě a tak. A ty páry, který tam jsou prostě od začátku, nikdy spolu nevydrží a vždycky tam přijde někdo novej a vždycky tím zamíchá kartama. Mě to strašně štve, že to v těch seriálech prostě takhle normalizuje, že prostě je dobrý, správný podvádět, že je normální nemít stabilní vztah. Přitom prostě jako jo, já chápu, že se každý druhý rozvádí nebo tak, ale opravdu těch stabilních vztahů je strašně moc a tam prostě žádnej nevydrží, tam vydrží třeba taky Čestmír, že jo, s tou blondětou prostě doktorkou taky prostě, že jo. Tak potom teď taky, že jo, co já si pamatuju ještě od Načka, když šla v televize a ne na Boju jenom, tak taky, že jo. Tam bylo, jí potom podváděl nebo ona jeho, prostě to je šílený prostě, tam ty vztahy jak nevydržej. Takže to mě začalo tak trošku štvát, začala jsem nad tím přemýšlet, proč vlastně ty producenti, samozřejmě chápu, proč nemůžou nechat ten jeden aspoň nebo dva páry stabilní, protože potom by to nemělo smysl ta zápletka, celkově ta story toho prostě, že se tam něco děje a jako že žijí děláci wow efekt, že jo, ale aspoň třeba jeden, dva páry by tam mohli nechat stabilní, jako, tak jenom tolik. A jdu na ty řasy. Ovšem by nemuselo vůbec pršet, protože na to moje nachlazení to není úplně ideální. A hlavně poprchává taky malá sprška, takže je to taky nepříjemný mrholení. Tak jo, here we go again. Dobrý den. Já jsem si s dovolením už takhle nalila do tady tý. To si vemte a máme nový, když jsme dvě rozbili, takže ať tam je pro všechny plány. Tak, řasičky mám hotový, vypadá to. Tak to jsem s tím moc spokojená, zase opět je to wet look, znamená, že vypadá to, že máte mokré řasy. Chtěla jsem ještě do DMka nakoupit. Chtěla jsem koupit Nutrilon, který malý pije, Nutrilon pro Futura, něco Duok, Biotic, nevím co, trojka. Všechno vyprodaný všude. Teď jsem vzala Hip, snad mu bude dobře, nevím jestli, nemám s tím zkušenost míchat mu jedno a druhý mlíko dohromady, ale tak snad na to přijme, kdyby ne, radši teďka objednám ještě, jak přijdu domů na internetu, ale než to přijde, tak potřebuje něco pít a ono už mu to doma dochází, takže a vzala jsem mu ještě mlíčko z kaší banánový, což má taky hodně rád před spaním, takže mu dám snad radost. Malinký určitě spinká, Nelenka prý ještě doma, ještě tatínek se pro ní nepřijel, takže já teďka jedu domů, pomazím se s Nelenkou pořádně a možná s ním dám nějaký úkoly, který dělala dneska ve škole, protože by nezameškala, kdyby náhodou se tatínek rozhodl jít zítra do školy. Tak, miláček, jde na poštu, papá, zamávej. A já tady mám děti a v mikrovlnce je maso z grilovačky ještě. Takže jdu si k tomu dělat rychlej salátek. Jdu se na papá. Jsem nemocná, já strašně moc kašlu, proto jsem nešla do školy. 9.06. To mi se tady naučil, vyhledávat tyhle ty tušky a ještě naštěstí těma nekreslí pozdech, Nelinko. Tak co? Co říká ta neho ofinku vypadá? Jediná moje kresba je tady to, když jsem byla malá. Ještě jsem nevěděla, že budu mít bratříčka. Mamka teprve ho čekala, ale ještě jsem nevěděla. Jsem ho předpověděl. Zahraješ nám něco na ukulele? Z tebe bude velká hvězda. Co je? Co je ty? Na co budeš hrát ty? Má mě na nervy. Jelík strašný. Já jsem mamince udělala večeři, ale ona to ještě neví, že jsem jí udělala. A tady to je srdíčko a tady to je takový kruh. No, uvidíme, jestli bude překvapená, tak jdeme. Maminko, tady máš překvapku. Ježiš, to je krásný. Děkuju. To je moc krásný. Je mi hrozně zle, mám migrénu. Teď jsem tady zadala pár lens, snad to pomůže, ale tohle mi udělalo velkou radost. Děkuju, ty jsi láska mýho života. Krásný to je. Tak si hlaš se mnou, pomůžeš mi? Tak jo. Tak dávej. Mama. No, to mě když chceš. Papáme celá rodina. Mhm.
Hmm. A tam se loupe to zelený úplně sám. Ještě, že vás mám, děťátka moje. Teďka natáčí na Linka. A když mi je špatně, tak se tady seběhla celá skvadra a je skvělý mít rodinu. Tím bych pomalu chtěla ukončit vlog, prášek už mi zabral na hlavu. A zítra nás čeká těžký den, půjdete s náma do Prahy, jdu na fecení a jdu na jednu kliniku si zvětšit rty, takže jdete se mnou. Chtěla jsem jenom říct, že važte si, že máte rodinu kolem sebe, že máte lidi, kteří vás mají rádi čertvem, že nejsou peníze čertvem, že není lepší auto čertvem, že není tohle a tohle a tamto, ale zdraví a rodina je to nejdůležitější. Takže... Ale to má maminka pravdu. No, to má. Takový jakoby moudro nakonec. Opravdu teďka běžte a běžte obejmout svou maminku. Zavolejte svý babičce, pokud jste jí dlouho neslyšeli. Všechny to strašně moc extrémně potěší, věřte mi. Nebo, já nevím, běžte teďka obejmout svou ségru, se kterou se pořád hádáte. Jako nebo škádlíte, nebo bráchu. Běžte obejmout tátu, kohokoliv z vaší nejbližší rodiny. Komu to udělá 100% radost. I když třeba nemáte moc dobrý vztah teď momentálně, třeba se škádlíte nebo tak. Zavolejte třeba nějakýmu strejdovi. Jen tak prostě zeptejte se, jak se má, nebo tetě. Protože ačkoliv se třeba nevídáte, vídáte se třeba jenom jednou za rok, protože bydlíte daleko, tak zkuste to. Já to udělám taky dneska. Zavolám svý nejlepší kamarádce, kterou jsem se rok neviděla, ani se nepsali. To je prutý taky jako svůj rodinu, protože jsme spolu 5 let bydleli v Praze. Takže dneska udělám já tohle, tak zkuste taky teď někomu zavolat. A nebo osobně říct, jak se máš, pojď na kafe a tak, když to nečeká ten člověk. Vidíme se zítra v Praze a já vám přeju jenom a jenom to nejlepší. Mějte se krásně. Pa, pa. Pokud tě moje vlogy baví, tak nalevo máš předchozí díl a napravo u Noráčka úplně odznova. Měj se hezky, pa, pa.